Dobrý den, moje jméno je Hanna Cabrnochová, moje profesie je pediatr a očkování se věnuji již mnoho let, působím v České vakcinologické společnosti a pracuji také v očkovacím centru pro děti ve fakultní Tomajerově nemocnici. Vzhledem k tomu, že mnoho let působím také jako registrující lékař, praktický lékař pro děti a dorost, tak samozřejmě také provádím očkování dětí ve své vlastní ordinaci. Ta přednáška, kterou jsem pro vás připravila, se bude věnovat problematice očkování dětí, ale především taky takzvaným záchytným schématům. To znamená, my si budeme spolu povídat o tom, že krom očkování v termínech, tak jak je doporučeno v České republice, Vyhláškou očkování nastává celá řada situací, kdy je potřeba aplikovat dávky v pozdějším věku nebo třeba doplnit chybějící dávky, případně také očkovat děti, které k nám přišly ze zahraničí a mají podané dávky v jiných zemích, jiné očkovací schémata a my musíme vlastně doplnit ty chybějící dávky tak, aby došlo k souladu s vyhláškou v České republice aby byla splněna podmínka takzvaného řádného povinného očkování podle legislativy České republiky. Ta první část, o které si budeme spolu povídat, se týká pravidel očkování pro děti v České republice. To znamená, budeme si povídat o tom, že tady máme jednak skupinu očkování, o kterých hovoříme, že jsou takzvaně povinná, vychází z legislativy, ze zákona o ochraně veřejného zdraví a vlastně ty intervaly podávání a kombinace jednotlivých dávek definuje příslušná vyhláška pod norma tohoto zákona. Ta vyhláška se jmenuje vyhláška očkování. A tam se vlastně ta očkování potom následně taky dělí na takzvané pravidelné očkování, to, co nazýváme klasickým očkovacím kalendářem, zvláštní očkování pro rizikové skupiny a mimořádné očkování. Mimořádné očkování například tady nastalo v době povodní, kdy bylo vyhlášeno mimořádné očkování proti žloutence typu. A další skupina očkování potom jsou očkování která jsou nepovinná, my říkáme, že jsou ale doporučená. Jediná otázka je, že vlastně nemusí být už z hlediska nesplnění této povinnosti nějakým způsobem vymahatelná, protože tady máme buď to uhradu z veřejného zdravotního pojištění nebo příspěvky zdravotních pojišťoven, ale už tato očkování jako povinná nevyjmenovává ten zákon o ochraně veřejného zdraví. Jako příklad uvádím Třeba očkování proti klíšťové meningoencefalitidě u dětí, žloutenka typu A. Z hlediska způsobu uhrady očkovacích látek, tak vlastně očkování v České republice můžeme rozdělit na očkování povinné. Vakcíny jsou hrazené z veřejného zdravotního pojištění podle zákona číslo 48 z roku 1997 sbírky. A to, že tato očkování jsou povinná, vlastně upravuje zákon 258 z roku 2000, který říká, že vlastně v České republice máme aktuálně povinné očkování pro všechny děti a týká se pouze devíti základních onemocnění. Za chvíli si je jednotlivě vyjmenujeme. V případě šesti onemocnění, tato jsou obsažena v takzvané hexavakcíně, tři onemocnění spalničky, zarděnky, příušnice máme opět obsažena v kombinované vakcíně kterou podáváme dětem ve dvoudávkovém schématu. Další očkování vlastně potom už jsou nepovinná a z hlediska úhrady buď to hrazená, zase na základě zákona 48 z roku 1997 sbírky o veřejném zdravotním pojištění. A tam například víme, že zdravotní pojišťovny hradí dětem očkování proti pneumokokům, meningokokům, u některých vyjmenovaných skupin je to i očkování proti chřipce nebo proti HPV infekci nově nejenom u dívek, ale už i u chlapců od roku 2018. Máme pak ještě některá očkování, která jsou také nepovinná, ale ani nehrazená z veřejného zdravotního pojištění. Nicméně zdravotní pojišťovny na ně přispívají. Přispívají z takzvaného fondu prevence, například na očkování proti klíšťové meningoencefalitidě, rodiče si třeba platí očkování proti planým neštovicím a zase podle jednotlivých těch příspěvků zdravotních pojišťoven případně mohou nějaké finanční vyrovnání potom čerpat při návštěvě konkrétní zdravotní pojišťovny. Kdo má povinné očkování na území České republiky, upravuje zákon o ochraně veřejného zdraví, který říká, že fyzická osoba, která má na území České republiky trvalý pobyt, případně cizinec, jemuž byl povolen trvalý pobyt, nebo cizinec, který je oprávněn k trvalému pobytu na území České republiky, případně cizinec, jemuž byl povolen přechodný pobyt na území České republiky, a to na dobu delší než 90 dnů tak všechny tyto vyjmenované osoby jsou povinni podrobit se podle toho prováděcího právního předpisu podle vyhlášky o očkování v termínech a případech stanovených touto vyhláškou pravidelnému neboli rozumíme povinnému očkování. Znamená to, že vyhláška o očkování, která je platná pro občany České republiky se vztahuje i na všechny tyto vyjmenované skupiny, tedy i na cizince, pobývající na základě statutu, například statutu s trpěním, tak jako v současnosti je to v případě ukrajinských uprchlíků nebo u osob cizinců, které tady získávají přechodný pobyt, tak oni se musí podrobit za stejných podmínek vlastně povinnému očkování. Jak jsem před chvílí říkala, vždy potom musíme zvážit uhradu těch očkovacích látek a jedná se o povinné očkování, tak i kdyby tyto osoby nebyly pojištěné z veřejného zdravotního pojištění, tak vakcíny poskytne stát, tedy Česká republika, a pouze ty vlastní výkony jako aplikace vakcín by si nepojištěné osoby musely uhradit. V případě cizinců aktuálně například ukrajinských uprchlíků se statutem strpění. Česká republika těmto osobám přidělila veřejné zdravotní pojištění a na základě toho vlastně je tady nárok na zdarma očkování a to nejen očkování povinné, ale dokonce, a budeme o tom hovořit i později, i ta hrazená očkování, která jsou v České republice nepovinná, tak na základě úhrady z veřejného zdravotního pojištění je možné i tyto vakcíny těmto osobám poskytnout. Další podmínkou upravující zákon o ochraně veřejného zdraví. Je podmínka týkající se nástupu dětí do mateřských školek, to znamená, že vlastně ta předškolní zařízení, jestliže děti nastupují do těchto kolektivů, mohou přijmout pouze dítě, které se podrobilo stanoveným pravidelným očkováním a má doklad, že je proti nákaze imunní. Případně z nějakého závažného důvodu, že se nemůže podrobit, že má přechodné nebo trvalé kontraindikace. Obecně to znamená, že všechny malé děti ve třech letech, které nastupují do mateřských školek, musí na základě posudkového závěru pediatra předložit potvrzení o tom, že jsou řádně očkované předtím, než do mateřských školek nastoupí. Podíváme-li se do historie očkování, tak tady vlevo vidíme zelenou barvou označeno těch devět povinných očkování, tak jak jsem o nich hovořila. Ty dva bílé jsou očkování, která už povinná nejsou, respektive v případě pravých neštovic to očkování mohlo být dokonce ukončeno v roce 1980 na základě celosvětové eradikace. A druhé očkování tuberkulóza nebo očkování proti tuberkulóze se vlastně dnes týká už pouze tzv. rizikových skupin, protože v roce 2011 mohlo dojít k zrušení tohoto povinného očkování a ponechává se pouze v případě rizikových skutečností, které jsou vyhodnoceny i hned poté, co se Dítě narodí, nebo v případě cizinců se tato povinnost vyžaduje pouze v případě zváženého individuálního rizika, a to často ještě i s určitým omezením, které je dáno věkem toho dítěte. Vývoj očkovacího kalendáře znamenal nejenom možnost zrušit už konkrétní očkování, například díky celosvětové eradikaci. Ale vývoj obsahuje také čím dál tím šetrnější očkovací látky. Obvykle přistupujeme k určitým kombinacím očkování v rámci jednotlivé aplikace. Dokonce i v posledních letech dochází k ponížení celkové tzv. antigenní zátěže, což znamená, že očkovací látky dnes již máme s podstatně menším rizikem nějakých reakcí ať už lokálních celkových. Tady vidíte konkrétní příklad, zatímco děti narozené v roce 2001. Dokonce v rámci povinného očkování dostali celkem 18 aplikací různých očkovacích látek do 15 let a to více než 3000 antigenů. Tak postupem času už v roce 2016 s jednodušením toho očkovacího kalendáře a přechodem na takzvanou acelulární pertusovou složku vakcíny, tedy vakcíny proti černému kašli, dochází až k 50 násobnému ponížení té celkové antigenní zátěže. Klesáme na pouhých 8 povinných očkování a v roce 2022 máme pouze 7 povinných očkování oproti těm 18 v roce 2001. Přibývají případná očkování, takzvaně nepovinná, která doporučujeme, ale tady samozřejmě už víme, že není zákonná povinnost a víme také, že ta proočkovanost u těch takzvaně nepovinných, ačkoliv jsou doporučena ta očkování, se nám nedostává zdaleka do tak vysokých čísel, jako v případě těch povinných vakcín. Tato čísla uvádím jako argument pro to, že nedochází k nějakému výraznému nárůstu těch počtů celkově aplikovaných dávek. Dokonce sečteme-li všechna povinná očkování i s těmi nepovinnými, nepřesáhneme dohromady to číslo 18, tak jak tomu bylo v roce 2001. A co je další významný faktor, že došlo k ponížení té celkové antigenní zátěže, jestliže kombinujeme v jedné dávce vakcínu proti více onemocněním, tak to dokážeme udělat celkově nižší zátěží počtem antigenů při té jednorázové aplikaci v porovnání s například s tou situací v roce 2001. Jak už jsem hovořila před chvílí, tak vidíme, že je tady trošku rozdíl pro očkovanosti, zatímco vpravo uvedená očkování hexavakcínou povinná má v České republice vlastně zahájeno v tom období kojeneckého věku více než 95 dětí, tak u těch očkování, která jsou sice hrazená, ale nejsou povinná, jsme v tom období roku 2015-16 poklesli. Na hranici 70% a jsme určitě rádi, že v té poslední době dochází k mírnému zlepšení proočkovanosti, ale je velká práce ještě před námi, protože nedosahuje to nepovinné očkování zdaleka srovnatelných čísel, jako v případě těch povinných vakcín. Tady právě na příkladu hexavakcíny, kdy je vidět, že ta proočkovanost je prakticky o 20% vyšší. Na to, aby jsme mohli i případně rodičům veřejnosti argumentovat z hlediska bezpečnosti očkovacích látek, tak máme přehledy hlášených reakcí, které mohou hlásit jak lékaři, tak rodiče nebo případně i sami očkování a vidíte, že až na to období toho roku 2015, kde nám významně narostla i ta pacientská hlášení, tak ta situace je poměrně bezvýraznější změny a právě naopak dochází spíš v posledních letech poklesu těch hlášení, ačkoliv používáme stejné očkovací látky a přepočteme-li vlastně ty hlášené případy na počty podaných očkovacích látek, tak se procentně dostáváme maximálně na hranici 0,1 jakýchkoliv hlášení. To znamená, ta hlášení mohou být i třeba horečnaté stavy, lokální výraznější reakce, mohou to být ale i hlášení, které třeba nemusí mít úplně příčinou souvislost s tou vlastní. Očkovací látkou, jako třeba výskyt nějakých alergických obtíží v době aplikace očkovací látky. Nás zajímají ty absolutní čísla, protože kdyby tady byl nahlášen ten nežádoucí účinek v nějakém větším množství, nebo kdyby došlo k hlášení nějakého nového závažného nežádoucího účinku, tak ten hlásící systém vlastně s tím potom umí pracovat a státní ústav pro kontrolu léčiv jako instituce postupuje potom dále v případě šetření toho nežádoucího účinku. To další téma, kterému se dnes budeme společně věnovat, se potom už bude týkat možnosti doplnění očkovacího kalendáře takzvaně záchytným schématům do očkování v pozdějším věku nebo doplnění chybějících dávek vakcín u osob očkovaných třeba v zahraničí, kde uplyne podstatně delší interval mezi aplikací těch jednotlivých dávek, než třeba doporučuje výrobce. V jakých situacích řešíme tzv. záchytná schémata? Může to být situace nějaké kontraindikace očkování, kdy dočasně to očkování je pozastaveno a doplňujeme dávky v pozdějším věku? Může to být obecně zahájení z nějakého důvodu v pozdějším věku dítěte? Je to doplnění dávek, které zjistíme, že chybí v tom očkovacím kalendáři. Může to být také očkování dětí očkovaných v zahraničí jinými kombinacemi očkovacích látek a případně to může být i očkování cizinců přicházejících do České republiky, kteří potřebují doočkovat vlastně na našem území, tak aby bylo doplněno očkování do souladu s vyhláškou České republiky. Bohužel se setkáváme v praxi taky se situacemi, kdy doplnění očkování je potřebné proto, že byly takzvané nesprávné kontraindikace, ať už z důvodu třeba uvahy o možné souvislosti podání třeba předchozí očkovací látky a následné reakce. Někdy to mohou být i obavy třeba rodičů z možné alergické reakce po vakcíně a podobné situace. Tady vidíme i ze zahraničních zdrojů, že ty nejčastější důvody, proč vlastně dochází k té takzvaně nesprávné kontraindikaci, to znamená, že dítě může být očkováno, ale z nějakého důvodu nebylo v těch správných intervalech očkováno, tak to může být třeba mírně probíhající onemocnění a odkládání očkování. Může to být Preventivní zajišťující antimikrobiální terapie, která rozhodně nebrání podání očkování. Někdy je to odklad z důvodu nedonošenosti u dětí, někdy je to alergické onemocnění v anamnéze. My víme, že z hlediska těch povinných očkování v případě záškrtu tetanu a dávivého kašle je potřeba v každém věku, aby dítěti byly aplikovány dvě dávky poměrně v rychlejším sledu, jeden až dva měsíce, a následuje tzv. Přeočkování nebo podání té třetí dávky vždy v odstupu obvykle minimálně 6 měsíců. A to vidíte, že zahajujeme-li u malého dítěte nebo případně v pozdějším věku, tak stále je potřeba toto schéma dodržet. Maximálně od určitého věku 7 let používáme pro tato očkování takzvaně redukované dávky. Těch jednotlivých složek a ty původně takzvaně posilující dávky můžeme využít i pro to základní schéma. V případě žloutenky typu B opět to musí být podání třech dávek, stejně tak je to i v případě dětské přenosné obrny. Proti invazivním hemofilovým nákazám chráníme děti pouze do pěti let, protože to riziko právě trvá v tomto věkovém období a proti spalničkám, zaděnkám, příušnicím očkujeme vždy ve dvoudávkovém schématu. To znamená, i například desetileté neočkované dítě musí obdržet dvě dávky této očkovací látky. Jestliže potom uvažujeme o tom počtu dávek, tak nejde jenom o ten absolutní počet, ale v případě vakcíny proti dětské přenosné obrně, tak tady vidíte, že dostačující je třídávkové schéma a čtvrtá dávka není nutná, jestliže alespoň jedna je podána na čtyři roky. Jestliže podáváme v prvním roce tři dávky, tak je jisté, že musíme ještě dát další posilující dávku vlastně nad ten čtvrtý rok věku života dítěte. Vidíte, že i pro ta očkování proti záškrtu tetanu kašli existuje výklad toho, kdy dítě je řádně očkované. Za plně očkované se rozumí pět dávek před sedmými narozeninami nebo nejméně čtyři dávky, to je schéma 3 plus 1 nebo případně i schéma 2 plus 1 s přeočkováním před sedmými narozeninami, tak jak známe v České republice. Obecně lékaři, pakliže se k ním dostanou děti neočkované k pediatrům, tak mají doporučení týkající se vlastně očkování neočkovaných dětí v těch jednotlivých věkových kategoriích. To znamená, vidíte, jak lze postupovat u dětí starších 6 měsíců až do dvou let, kdy se vlastně podá ta hexavakcína ve schématu 2 plus 1 dávka. Podá se ta první dávka proti spálničkám, zaděnkám, příušnícím, protože vlastně druhá se dává až v 5 letech. U dětí 2 až 3 roky opět je to hexavakcína a jedna dávka, proti spalničkám, zarděnkám, příušnicím. Ve čtyřech až šesti letech potom už se podává opět hexavakcína na základě doporučení umožňujících využít tuto kombinovanou očkovací látku a jedna dávka proti spalničkám, zarděnkám, příušnicím následovaná v těch pěti letech v tom minimálním intervalu 4 týdnů podle vyhlášky o očkování. A u sedmiletých dětí a starších už nemůžeme používat hexavakcínu, používáme vakcíny proti záškrtu tetanu, dávivému kašli a dětské obrně. A to s redukovaným množstvím vlastně antigenů opět ve schématu 2 plus 1 dávka. Musíme ale zvlášť doočkovat e, takové děti proti žloutence typu B a podáváme dvě dávky proti spalničkám, zaděnkám, příušnicím. Poslední částí dnešní prezentace bude část týkající se do očkování dětí ukrajinských uprchlíků, kteří k nám přišli na území České republiky. A zde už vlastně názorně použijeme to, o čem jsme hovořili před chvílí. Přišli k nám děti očkované na Ukrajině, z velké části plně očkované nebo alespoň částečně očkované ale v některých případech také děti, které třeba vůbec očkované na Ukrajině ještě nebyly. Očkovací kalendář ukrajinský je překvapivě velmi podobný tomu v České republice, s několika drobnými rozdíly proti žloutence typu B se očkují děti v prvním roce věku života a tři dávky podané v tom prvním roce vlastně už jsou dostačující, není potřeba dále přeočkovávat. Ty děti jsou obvykle po porodu očkované proti tuberkulóze. Proti spalničkám, zarděnkám, příušnicím se opět očkují děti v roce a v šesti letech. To znamená velmi podobně jako v České republice, kde očkujeme od 13. měsíce a druhou dávku vlastně podáváme mezi tím dokončeným pátým a šestým rokem věku života. V případě těch kombinovaných očkovacích látek proti záškrtu tetanu, dávivému kašli, proti hemofilovým nákazám a proti dětské obrně. Tyto děti na Ukrajině buďto dostali hexavakcínu a současně vlastně tím byly očkovány i proti žloutence typu B, nebo mají kombinace penta nebo tetravalentní a my vlastně musíme doplnit případné chybějící dávky. Přeočkování po třídávkovém schématu obvykle nastává ve druhém roce života, to je z těch 18 měsících, a dále se přeočkovávají děti v 6 letech. Zase velmi podobně jako v České republice, kde přeočkováváme mezi tím dokončeným pátým a šestým rokem. Poslední přeočkování u nás je vlastně v deseti letech do jedenáctého roku, v Ukrajině dávají o něco později, mezi tím 14. a 16. rokem věku života. Používají se různé očkovací látky, tady vidíte, jenom vyjmenovávám několik různých kombinací a názvů očkovacích látek dostupných vlastně na území Ukrajiny tady uvádím vlastně podrobně jednotlivá očkování, jednotlivé kombinace za použití těch uvedených očkovacích látek v těch jednotlivých věkových obdobích, tak jak jsme o nich hovořili na začátku. Děti z Ukrajiny, ukrajinští uprchlíci, kteří k nám přišli, tak vlastně na základě zákona o ochraně veřejného zdraví jsou díky tomu statutu strpění pobytu delším než 90 dnů povinni se podrobit povinnému očkování, tomu takzvaně pravidelnému, které je uvedeno v očkovacím kalendáři. Současně také každý lékař, který zahajuje to očkování, vydává nějaký doklad o tom provedeném očkování, kam zaznamenává ty podané vakcíny na území České republiky, tak aby v případě návratu zpátky na Ukrajinu mohla být tato informace použita a ta chybějící vakcína vlastně Potom už nebude podána znovu na území Ukrajiny po návratu těchto dětí domů. Co se týká vyhlášky o očkování, tak tady máme vlastně zmocnění k tomu, že můžeme i doočkovat děti cizinců pobývajících na území České republiky těmi vakcínami, které pro tu věkovou kategorii konkrétní budeme mít k dispozici a vlastně doplňujeme i například samostatně očkování proti žloutence typu B na základě vyhlášky a to proto, že ty dávky této vakcíny u těchto dětí chybí. Česká vakcinologická společnost v době, kdy k nám přišly děti z Ukrajiny a kdy už jsme věděli, že budou mít hrazené ze zdravotního pojištění i očkování, vydala doporučení doporučení jak vlastně tyto děti očkovat a to i pro situace Kdy nebyl v tu chvíli, kdy k nám ty děti přišly doklad o již provedeném očkování, a kdy bylo potřeba doplnit s určitým předpokladem alespoň dávky s ohledem na věk toho dítěte a umožnit doplněním těch informací, případně i doplnění těch chybějících dávek a doplnění očkování v České republice. Pro určité zjednodušení v doporučení vakcinologické společnosti také byla vydána tabulka, která vlastně řeší tři situace. Jednak nám přichází dosud neočkované dítě a vlevo vidíte, v jakém stáří, jakými vakcínami tyto neočkované děti vlastně očkujeme, jaké kombinace potřebují, tak aby jejich očkovací kalendář byl uveden do souladu s vyhláškou v České republice. Máme po skupinu také dětí, které nemají doklad, ale rodiče říkají, že pravděpodobně očkované byly. My jsme se snažili vždy jak si zajistit ty informace. Často se to podařilo i na základě třeba nějakých fotografií těch jejich očkovacích kalendářů nebo dokladů zaslaných lékaři z Ukrajiny. Ale v situaci, kdyby tyto doklady nebyly a bylo potřeba třeba, aby dítě nastoupilo do školky, tak jsme také dokázali se znalostí všech těch možností a případných kontraindikací podání více dávek doplnit to takzvané minimum, které v té věkové kategorii určitě bylo i s ohledem na věk dítěte potřeba. V případě, že jsme získali potom informace o tom, kolik už historicky dávek bylo podáno, nebo že třeba očkování nebylo kompletní, tak bylo možné potom ty chybějící dávky doplnit. No a nejčastější situací bylo, že k nám přichází děti s dokladem o očkování, ale s chybějícími dávkami. A tady za zpravo vidíte vyjmenování těch jednotlivých situací, v které věkové kategorii, které vakcíny vlastně bylo potřeba doplnit, zaznamenat do očkovacího průkazu, a těm rodičům případně i poskytnout nějaký posudkový závěr, že dítě je řádně očkované, ať už to bylo při nástupu do školek nebo v případě žádosti škol o vystavení posudkového závěru, že třeba ty děti jeli někam na školu v přírodě a potřebovali doklad o tom, že jsou řádně očkované. To je v tuto chvíli ode mě vše. Děkuji vám za pozornost a pevně doufám, že tato přednáška vám přinesla přehledné informace o tom, jak probíhá očkování dětí v České republice jak případně můžeme doplnit chybějící dávky, pakliže schéma nebylo aplikováno kompletně a v poslední řadě i, jak probíhá očkování dětí, které k nám přichází ze zahraničí, jak probíhá očkování aktuálně dětí ukrajinských uprchlíků. Děkuji vám za pozornost.